Tachovská základní škola Zárečná se stala v průběhu letošních prázdnin opět základnou pro příměstské sportovní kempy. Už po několikáté je tady organizoval spolek kempy sportu. Dlouho to přitom vypadalo, že kvůli koronaviru se obdobné prázdninové aktivity vůbec neuskuteční. Nejdřív bylo očekávání to, že kempy vůbec nebudou, takže jsme z toho byli trošku zklamaný. Nakonec teda to vyšlo a kempy jsou, takže jsme šťastní a Těšili jsme se všichni. První týdenní turnus tady probíhal už v červenci, druhý, ze kterého jsou i naše záběry od 17. do 21. srpna. To, že malí táborníci byli vybaveni košťaty, mělo samozřejmě své opodstatnění. Udělali jsme vlastně teď tematický kemp Harry Potter, což hodně dětí zná, takže jsme chtěli vybrat něco, co je známé a děti se moc těšili, vyrobili si svá koštěta, která si přinesli, dali si s tím práci a všechny hry jsme se snažili stvárnit do tohohle tématu podle filmu. Každý den začínal vždy schodně rozcvičkou, aby se děti připravili a nastartovali na nachystaný program. Potom jedou tradiční, netradiční sporty, za které získávají body, aby soutěžili mezi sebou a měli trošku motivaci a ve směs jedeme například cyklistiku, házenou, volejbal, tradiční, netradiční sporty zařazujeme. Část nabitého programu se odehrávala přímo na Zárečné. Další aktivity probíhaly například i na městských sportovištích. Včera vlastně zrovna jsme byli plavat, byli jsme na zimním stadionu na inline bruslích, takže využíváme i sportoviště jiné v Tachově. Kapacita obou turnusů byla zcela naplněná. Příměstských sportovních kempů se zúčastnilo vždy okolo 60 chlapců a děvčat. Ty tachovské kempy tím, že jsou nejpočetnější, tak samozřejmě těch dětí je nejvíc, ale myslím si, že s nimi nemáme vůbec žádný problém a jsou úplně v pohodě. Líbí se mi tady hodně a jsem už tady po čtvrtý. Letos to máme všechno jako Harry Potter a moc se mi to líbí a je to tu strašně hezký, jsou to hodní trenéři. My no jsme tady z Brachu po druhý a jsme strašně spokojení, že, že tady trenéři s, s náma spolupracují a že jakoby s nimi můžeme cvičit. My jsme si vyzkoušeli běžické závody nebo basket. Jsem tady po třetí, zaujalo mě jako to téma Harry Potter a nejvíc mi tady líbí, že tady třeba děláme parkour taky taky sportovní hry a taky jsme se mi nejvíc líbí, že nás jak třeba učí i beka, jako jsem v tom parkouru. Chtěl bych poděkovat i škole Záračně, že tady máme zázemí, které nám poskytly. Samozřejmě teď jsme to měli poprvé bez naší šéfové Adély Klečkové, která nám ocestovala do zahraničí, tak to bylo trošku komplikovanější, ale i tak jsme to všechno zvládli. A samozřejmě děkuji i instruktorům, protože jejich zásluha je obrovská na kempech a i rodičům, protože nám velice pomáhají a dětem pečou buchty, ovoce, zeleninu, dodávají a tak dále. Kromě příměstských kempů v Tachově organizoval spolek další turnusy také v plzni a nedalekém boru.